Tak a jedeme. Počkej, nasedneme si do auta. Jo, dobrý den, já jsem Šimon Šíma a tady vás vítám u GTAčka San Andreas. Věřte, je to zábavné. Docela, jo. Jedeme Rikusej, nebo co to je? Bylo to napsáno ze značku. A jedeme. Musíme si najít nějaký rychlé auto nebo motorku. No, teď jsem prdnul. Můžeme natočit větší video, než 15 minut klidně. Okay. Jedeme. Hele, tady je nějaký skútr. Tyjo, to je pěkná motorka. Tu čolujeme. Můžeme to natočit do hodinu, ok? Jdeme za ní. Trejda. Juhu, to je pěkné. No, dívej se, co natáčíme. To je GTA? Jo. Nemůže nějaký vidět. No to je pěkné. Tak, teď se pěkně projedeme na hustý motocykl. To je ten motocykl, co jsem chtěl ukázat. Víc do něj. A jedeme. Ty vole, dávej, bacha. Jezdí se do protisměru. Jsme tady nějaký lidi. Počkej, napisneme do nějakého člověka. Ať máte velkou zábavu. Ať to je trošku jít zábavnější. Nějakého vidíme. Tady by mohl být nějaký člověk. Ale tamhle je nějaký skútr, picneme do něj. To video... Člověk. To video bude mít aspoň tak 60 minut. Tady nikdo jede. Aha. A je v prdeli. Hele, další lidi. Hele, tenhle ten člověk asi chodí... Ne, nechodí na místě. Přesedneme si do tohohle z toho zeleného fára, nebo ne? Zaparkujeme tady, vysedneme. Ne, počkej, ještě ne. Já půjde do nové zbytky. Ne, ne, v českým kruhu. Pojď, tě dělám! A v tom vzduchu, jak to musíme? Ještě tak 30 kilometrů. Ty vole, natočil jsi to? To bylo hustý, to bylo salto. A to bylo pít trochu rozmazaný. A to nevadí. Ale bylo to stejně hustý. Aj, au. Kdybyste věděli, tak dneska možná budu natáčet. Teďko natáčím. Já to tam dám hned potom, až přijedu domů. A dáme jumping, nebo co to je? Vymakaný. Počkej, kde je nějaký člověk, ať ho můžu zavraždit. GTA není o vydělávání, ale o vraždění. Hele, tady jsou člověci. Tak, tady si zabrzdíme. Doj! Pojď sem, člověku! Čau! Pít do něj. Ho. To si je far, tohle. Zdar, hoši. Co chceš, kámo? Chceš zajet? Jedeme po chodníku. Je to moc rozmazaný. Pojedeme po chodníku, jo, hele. Natáčím ti ruku. Vždy to je jedno. Vždy to je jedno. Teprve 3 minuty. Pojď spinka. Kurvy jedny. Když se do vás trefím, kurva. Ale 2 na 1. Cože, oni mi za to dali jenom 1 korunu? Co se mně děláte, prdel? Asi jo. Čau. Hele, kámo, no, je prdel, natáčíme. Kdybyste si mysleli, že je to tady takovej trochu větší. On tě přes přechod, ty vole, viděl co? On skočil na auto. Kdybyste vy říkali, že je to trochu větší ruch, tak to protože natáčíme v autobusu. To jsme ještě nikdy nenatáčeli. Otočíme se ho na tebe. U toho nezabiješ nikdy. Tak jdeme do tebe takhle, no. Prostě. Musím do tebe i takhle.
skoro. Jdeme do auta, ne? Jsem autáku. 480. Ty kurňa, dej to ruku pryč. Já. Radši si nasedneme na motor. Trpne 5 minut. Já to doma ještě přestřihám nějaký ty blbý věci. Jak se to bude jmenovat? Počkej, ta kofola se bude jmenovat Kofola, Vojta a Šimon a tohle z toho GTA San Andreas na mobilu. Profil. Nechci si to vystřídat. No a já to... Já, mě to baví počít. Točí reklamy a... Hele, tamhle jede nějaký auto. Jedeme za ním. Já ne, to jede za mnou. Hej, skútr. Hej, člověk. Já jsem galantí, ale... Třeba to tlačí. Myslím, že tady jak zůstačí. Točí reklamy. Hele, počkej, neviděl. Vylezeme z auta, tady jsou bedny. S kým si povídáš, člověče? Jsi zdrepovaný nebo co? Jenom minut, bude to mít tak... 10 nebo 20 dál. Já vím, že mi to tam půjde, já nikdy větší video než 15 minut nenatočil. Mě to možná ani nejde, ale já to zkusím. A zkusím to nějak doma udělat. Tak to když tak zestříháš 15 minut... A nebo to natočím doma potom... Ještě se to udělám, aby to tam bylo přes celý obraz, úplně. A dám to nějak trochu větší. No, větší ne. Ještě tak bych potom doma ještě pařil na kompu a točil by sem. Potom bych se to dal na mobilu, dal by jsem to na YouTube a bylo by to. Podle mě se to nedostaneme ani jeden. Hlas. Like. Ano, jedeme. Co, já mám teprve 4 odběratele a možná... Ty máš teprve 4 odběratele. No, jako mě to nikdo nechce dávat, mě vůbec nikdo neví, že tam jsem. Ať budu trochu víc pokus. Víš, o kolik mám já odběratel? Kolik? 998. Ty točíš? Jo. Za koho? Jak se to jmenuješ? Ti neřeknu. No jo, řeknu ti to. Já ti dám like. Ale je to těžký jméno napsat, jo. Jmenuje se to Troll točí videa na YouTube. Troll točí videa na YouTube. Ale jako to tam, to byl název Maxovo, jo. Troll točí videa na YouTube. Max taky točí na YouTube. Já to vím. Zajedem si do Sexylandu. Sexylandu. Ani nevím, jestli to je. Ježiši. Hele, Sexyland. Já kdyby nezačal ani natáčet. Jo, Sexyland. Já kdyby nezačal ani natáčet, tak by tady nikdo nenatáčel. Že jo? Já kdybych to nikomu neříkal. A já už tu. Do Sexylandu s motorkou, ne? Ty vole. Zkusíme to větší než 15 minut, ok? Třeba klidně i hodinu. Za to nám dají lajky. Když je to větší než 15 minut, doufám teda. Jestli jste hodný, tak nám dáte lajky. Ty vole, tenhle staku mami tady nejde střílet. No, mám málo prachu.
počkej, možná, že mi to bude. Ty vole, já nemám ještě ani jednu hvězdičku, kurva. Tak si teda lajkovat. Dej mi to. Hej, dáme si lajky sami sobě, ne? To by bylo hustý. To jde? Ty vole, ono mi jo, to střílí. Jo, to jde. Hej, ono mi to střílí. Můžeme jít do dětka. Motorku, ale my to dělat nebudeme. Ale tady jdou nějaký lidi. Když tak napište do komentářů, co natočit, ne, nějaký otázky, já je potom splním. Ty vole, teď zase po mně půjde ten dědek, ne? A doufám, jestli to... Ty vole, a je tady, no, kurva. Tamhle je ten hajzl. Hej, už to má 10 minut, 11. Teď mě natočíme ještě 55 minut. Taky co udělám, jo? Ty hajzle jeden. Když to bude mít než 15, tak to určitě bude. Na 100%. Není tady ještě někde jinde? Tamhle je ten hajzle. Klidně to může mít i 40, já to zkusím potom nějak doma. Pojď sem, ty píčo jedna. Skurvená. Já to doma ještě zlepším, aby tam byl celý obraz, abyste si zase nestěžovali. Je geblej. Tak jdeme zavraždit další. Ale Leno ho tam nebude vidět. Co se ten skurvený polda, ty vole? Co ty jdeš do mě, jo? Tu máš. Kde jsou další lidi? Jdu si to s nimi rozdat. O 367 nábojů. Kolik lidí? 3? Tak, soráč, hoši, je po vás. Kde je ten uchyl? Tady seš uchyla. Víš, že se tam stát nemá, tak tam aspoň lež. Ty tam nechceš ležet? Tak já ti tam položím. Hajzle jeden. Ty nebudeš pinkat? Pinkej, hajzle jeden. A spinkal do smrti. Spinkej. Spinkej. Kde jsi, kurva? Ty vole, tohle se mi ještě nikdy nestalo, že 13 minut budu točit i jenom takhle držet, prostě. Ty vole, kde je ten hajzl, vždy já jsem zabil. Hele, tam chodí nějaký kretén. Já bych potom, když tak natočil, vydal honor, něco. Teďkon trochu díl nebudou videa na Xboxu. Budou teď už víc trochu na kompu. A teď už převezme slovo. Tady Šimon Šíma. Tak, já se zase vracím. Jdeme zabít zase nějaký lidi. Cože, vy jste se přede mnou znehybněli, jo? No, tak si aspoň lehněte, hoši. Cože, vy jste mrtví, nebo co? Oni skameněli, nebudu si plítvat nábojema. 14 minut, kámo. Je auto, jdeme ho zavřít. Natočíme to tak 20. To zvládnu. Tohle motocykl. Za ním. Kdyby jsem se trefil. Já se budu zeptat jenom na nějakou aplikaci dráhy. Kdyby jsme potom přestali, když tak točili. Hele, bude po něm, bude po něm. Pojď sem, ty hajzle jeden. Kdybychom to dali potom na YouTube, na YouTube. Hele, na. Kuba, čau, zdar Kubo. Nazdar Kubo. Co děláš, zdar. Kubo? Starec lidi! Moje motorka. Ale bude. Už to mám 14 minut, skoro 15. Nasedat na motorku. Jestli to tam tohle půjde, tak už se nebudete
Ty vole, ta motorka hoří. To tam asi nepůjde. Ty vole, já na tu motorku nepůjdu asi. Hej, ještě 5 minut a konec, jo? Jo. Protože jako... Říkaj, mě to tady tlačí. hej, fakt natáčený. Ty vole, tam to vypadá úplně, že to fakt totálně hoří. No, já jdu do toho. Ty ale jak tam chci nasednout, nemůžu. Tak si vezmu zbraň. Teď jenom na chvíli odejdeme, už jsme tady. Jak je tam? Nikam jsme nešli. Ty, hajzle jeden. Teď odejdeme na chvíli. Teď odejdeme na chvíli. Už jsme tu. Co je zas? Nějak moc prachu. Ty vole, viděl jsi to, kolik jsem dostal prachu? Asi 550. Čekej, kde máš prachy? Nevím. Ty vole, 6 kapslíků, to si se mě děláš prdel. No, zase ten dědek. Ty vole, on je tady. Který je super za tebe. Já si musím sebe ten botek. Vojto, hele! Já si sem dám boty. Počkejte, prosím, chvíli. Tak, můžeme jít hrát. A jedeme. Co je tady zase? Hele, lidi. Ty já mám moc rád. Že ano. Hejbe se jenom ten první. Pojď sem, hajzle. Dáme to 20 minut a já bych to dal potom přes tu kameru, potom do kompu, potom na flešku. Flešky by jsem to nahrál na komp. A potom by jsem si to dal do mobilu a z mobilu by jsem to dal na YouTube. To je těžký dost. To umí jenom profík. Což jsem já. Ty vole, tady se válí nějaký člověk v maskáči, vole. Cíplej, dělá tady, že je chcíplej, vole. Ty vole, to je Fáro. Oh my god. Tak tím jedeme, hoši. Počkej, otočíme se, co je tady. Ty vole, to je hustý a Fáro, co? Tak nasedneme do něj. Mu mi to povolilo. A to je hustý auto. Tohle to tady neviděl ještě nikdo, je co? Já jo. No jo, ale ono to nebylo ani v té nabídce, tohle Ensto auto. Já vím, kdo by si takovýhle auto kupoval. Ty vole, to je hustý jako, to je hustý Porsche. Jasně, to není Porsche. Viděl jsi to, jak... No jo, není, ale je to hustý auto, koukej se, jak rychle jezdí. Ještě 2 minutky, jo. Cože to natáčíme teprve 18 minut, jo? Jo. Já už myslím, že takových 20 zrovna. Je, to jde strašně pomalu. Natáčíš vůbec, jo? Dobře. Až tam bude minuta, tak mi řekni, jo? Jako 19? No, 19. Za chvíli, jo? Teď se budeme natáčet my dva, jo? Tak, my teď. Počkej. Takže, dobrý den. Čau. To byl náš video. Teď mě lajkujte. Teď mě se krásně. Skládejte básně. A teď mě poprvně vidíte. A mějte se krásně. Skládejte básně. A čau.